Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama hrdiny, který svůj život obětoval v boji proti fašistům. Slavnou českou filmovou klasiku. Nebo historický film o událostech, které předcházely světové válce. Zajtra bude neskoro. Kristián nebo Evropa tančila valčík. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.